To je kurva dobrý. Dneska jdeme grilovat ve stylu Dalma Box. Vybral jsem 4 produkty. Lanížová omáčka, karpaccio z lanížů, kapku olivového oleje. A nakonec lanížová sůl. Mně se na tom líbí jednoduchá příprava. Dám tam lanížovou omáčku, smetanu, sůl, pepř a mám hotovo. Grilovaní se neobejde bez dobrého masa. Mezitím, než se nám připraví hlavní jídlo, tak připravíme předkrm. Trocha soli, trocha pepře, lanížové carpaccio, trochu rukoly a parmazán. Kapku olivového oleje. Kámo, ty vole, ty jsi to sežral, až jsme to nestihli natočit. Vynikající.